Vážení přátelé, cesta ke Stalingradu je volná, je před námi. Je 14. srpna 1942 a uprostřed srpna Rudá armáda dokázala zpomalit jak Paulusovu 6. armádu, tak Hotovu 4. tankovou předtím, než jakákoliv z těchto sil mohla dosáhnout Volhy. Tyto úspěchy však přišly, nebo stály velkou cenu, pro Sověty stály velkou cenu a poté po krátké přestávce nebo reorganizaci a osy, jako jednotky osy získali svoji koherenci a koncentrovali své síly pro poslední nebo finální útok na východ. Pokud dobiju Kremenskaju, tak to vylepší moji situaci do dalších scénářů. Nemohu se dočkat, až budu bojovat ve Stalingradu a přiznám se úplně si nevím představit, jak to bude vypadat. Ale dobré zprávy. Jsme připraveni pokračovat v ofenzivních operacích. Vaše rozkazy jsou zaútočit dále a směrem na ten opůl výběžek, na ten donský výběžek s 6. armádou, překročit řeku a poté směřovat rychle a tvrdě směrem k Volze. Zároveň s tím 4. tanková armáda zaútočí z jihu. Dávejte si pozor, že vaše síly budou roztaženy, já už jsem si tak nějak zvykl, a existuje vysoká pravděpodobnost sovětských protiútoků. A divizia 4, italská, myslím, 297. pěší byla znovu obnovena. Na ní nevím, kde je. Něco takového. A, tak to byla rumunská. Já jsem říkal italská, to je tahle rumunská. A ta 297. ona přijde teprve. A ukáž, jak vypadá? Slabý. No, mám 220 prestiže a co je mým cílem? Sirotinská, jasně, v druhém kole. Volha v 5. kole, haha! Jižní příchod, nebo jižní, jakoby, no ano, příchod, dejme tomu, v 8. kole. Tady ten výběžek donský, nebo to zaoblení v 2. kole. Kalač v 5. kole. Kremskaja v 8., což je to je zajímavý, dobře. Překročení Donu ve 3. kole a Sarpa v 8. kole. To zní poměrně sympaticky, dívám se, že to je hodně malinká mapa teda. Ale hele, Stalingrad. Všichni byste přišli o zkušenosti. To dáme takhle. Vy máte velice dobré zkušenosti, to se mi líbí. Všechno nějakou dobu ještě mít budem u sebe, no. Celkem chápu. A 4. tanková. Jej, rumunská pěchota. Jo, protože vy jste mimo dosah. Mhm. Tady je dokonce German Armor. I... dobrá, v tom případě... No. Mně se hodilo spíš tady. Tak, je za to hodně prestiže, kterou 100% nezískám. A tady... ale most taky nejde dopravit, to je blbý, no, ale jak nemám ty pontonové mosty. Ta artilerie by se mi hodila tady, ale... to znamená, že to přehodíme. Tady bych koupil kuličku. Jo, ale mi vlastně přijdou ty zkušenosti, že... jo, zásobování. Budu mít 2 další. Přijdou mi 2 jednotky, Sovětům nepřijde nic, to je zajímavé. Aha. Tak takhle to posunem aspoň. A jo. Aha. Proč tady? Jo, protože to není po železnici, to je na klaďákama. Budu mít Flying Artillery, průzkum, Air Attack a Air Supply. Ve dvou kusech koukám, toto taky ve dvou. Ty paky se budou hodit. Hlavně proti těm sovětským tankům. A ještě bych asi dal něco jako... No tak tohle jakože... lol. Asi ušetřím. Štuk 3F zní skvěle, ale... Za tu cenu to kupovat nebudu. Necháme to takhle, jak to je. Lol, let's go. Saka, proč mi to furt hraje z levého sluchátka, no? No, zvláštní. Tak nejlepší by bylo dostat se sem a toto obklíčit. Nebo aspoň minimálně. A taky se dostat sem. Tady je důležitý hex, protože to zásobuje celý toto. Pochybuju, že ti někam půjdou. Že bych těmahle tankama vletěl do Businovky a takhle. Zkusme to. Jedna škoda, nevadí. Jo, tam je nějaká jednotka. Out of range, no to ne, to nejsem úplně nadšený. Tyhle tanky jsou zatraceně kvalitní, tudíž bych je o ně neměl tak nějak úplně přijít. A je. Hahaha, to dopadne velice špatně. Tady by byla železnice. No a co tu? Tady toto mě nemusí je tam most? Není, tak proč by mě mělo... Ach, to nemůžu teď vyrovnat. Proč by mě mělo trápit a oni to vlastně můžou přejít, že? Výborně. Aha. Doprala mi pračka a vím, že to nikoho nezajímá. Půjdeme vrchem. Super. Tíkat už asi ťuka teda. To je za dva. Škoda. Jo, to vůbec nedopadlo úplně špatně, že? To vůbec nedopadlo špatně. Jo, bych tady mohl samozřejmě přeplout, no, ale jako to se rovná sebevraždě. Tudíž pojďme si nechat vymlátit Rumuny na jihu. Jo, tak nějak. Bohem. Oh. Tak to jsem doufal v trochu lepší stav. Tam jsem vůbec neměl jít. Ale tak nevadí, no. Ty jsou na tom taky velice špatně. Jsem jedině rád, že ti to přežili a vydrželi. Myslel jsem si to. Hezky. German Armor a pak přijdou ti Rumuni, no. Já vím, to musím doplnit sem, protože jsem bublifuk. Tohle naštěstí je v pohodě, tady jsem hodně blízko. A tady... Ještě tady se musím dostat, tady je ta gardistická. Jo, já jsem chtěl udělat toto. Tohle je jediná železnice. Tyjo, to je jediná sovětská železnice. Tady to teče sem a tady už nic. Když přeruším toto, tak to je jediný sovětský zásobování, který tady je. To zní velice sympaticky. A mě napadla takováhle cesta sem. Dobrý den. Skvěle. Vyfič. Škoda, že se nemůžu pohnout dál. Nevadí. Ty musíš tady... No, nemusíš teoreticky. Dobrá, pojďme použít toto. Jo, to dopadlo líp, než jsem předpokládal. Sirotinská je moje. Dokonce za 50 prestiže ho lišit. Až mi z toho normálně zbláznila míška. Jedna. Rád bych tě killnul. LOL. OK. Tak to jsem nečekal. No retreat. Ještě počkej. Jo, jenom ty. No, ty bys mohl jít. Ty bys mohl jít sem, ty bys mohl jít sem a ty bys mohl jít sem. Výborně. Tím pádem risknu to, že to AIčko neudělá. Tím pádem asi dobrý. To nevadí, protože tam zásoby pořád nemáš. Je v pohodě. Trochu obávám, že tam budou nějaký neplechy. Jo, zapomněl jsem říct a zmínit se, že... A všimnout si, že je to na 9 kol. Jo, Don Band, to bylo někde tady. Aha. O. Hehe. Dobře. Už vím, kam použiju ty tanky. Ach. Ne, půjdem na jich. To vážně? To vážně číslo 2. To vážně číslo 3. Jo, tebe bych mohl doplnit. Hezký kill. Tak ty brďo, no, mé Luftwaffe dneska skóruje úplně vyloženě. Tak, tohle všechno se odzásobil. Aha. To se mi nepodaří. Když půjdu sem, potečou tu zásoby, nepotečou. Tak já ustoupím takhle. To teda asi propojí zpátky, což mě se nepodaří nějak tomu zabránit. Ale mohl bych jít asi takhle. A vy tady... Koukám, že tam je zakopán nějaký pes. Dojde tam někdo, jo. jsem udělal něco, co jsem nechtěl, jsem kliknul, co jsem chtěl. No, tady někde jsem viděl, že nic není. Dobrý den. Jo, tady je město. Škoda, že nemůžu tomuto. To bylo riskantní, ale dejme tomu. LOL. To znamená od zásobení tady všech těchto jednotek. A teď co tady s nima? Třeba dostat ten most. Ještě můžu dvakrát ťuknout do nich. Jo. A vás jsem tady tak nechal jako docela opuštěný, jako až vyloženě. Si neriskuju. Jakože určitě 100%. Jo, a mám zásoby. No nevím, no, tam jsem to nechal docela jako prázdný. Fakt mi chce říct, že AIčko to tam takhle nechá vychcípat. To dobře. Tím líp pro mě, ale jsem pomalej. No a vím. Musím se dostat sem. K tomu jezeru. Dobrá práce. Od vás je to tak ve stylu neoxiduj. A docela blbý toto. Možná kdybych... Vás za zásobím letecky. Protože jsem vás potřeba zničit. A docela by se mi líbilo, kdybych tady tady pokračoval dál s tankama, víte což, někam třeba sem. Jasně no. No retreat. Asi se to bude hodit. I když minus 2 je docela děsivý. Ruiny, fuck. Ty ruiny jsou hodně blbý. Počkej, radši ne. Hezký kill a hezký elitní. Já pak nebudu moc ustoupit, když udělám toto. Ale tohle jednotkost tam dostanu. No tak dobře, no. Jako vážně. Všechno pro nic. To se fakt žádná jednotka nedostane. Protože je to město v ruinách. Ani tank. Ty vole. To snad nemyslíte vážně. No, tak teď jsem vzteklej, ale. Jo, tak já se tam mohl dostat, tak stejně by mi to bylo k ničemu. To radši přejdu tady, no. Co? Jo, to já vím, no, ale... Jo, tak mi se do toho zatraceného města, to jsem to udělal úplně zbytečně. To mě netrápí. Protože já teďka přejdu tam dole ten don. Sice to bude sakrvák, ale... Je blbý, kdybych měl ty pontonové mosty, tak je to veselější. Jo. Jo, já to ještě ani nepřejdu. Ty vogo. Počkej, ale bych měl být schopen udělat. Kalach je teď. Haha. Tak nic, no. Takže já jsem v podstatě v čoudu, jako jo. Protože ani tady nemůžu zaútočit. A tady jsem přejít mohl, to je zajímavý. No dobrá, v nejlepším začnu znovu. Tak to jsem čekal víc teda. Já vím, že tam jsou ty tanky. Kde je ten hex? Tady? Nebo tady? No, děkuju. Dík. Aspoň toto, víš co? Ale už teďka v tuhle chvíli vidím, že to musím začít hrát znova. Protože ten začátek jsem prokaučal. Skutečně tam necháš volný ty zásoby. Ajíčko. Jako jestli jo, tak já to beru. Fakt je tam nechal. Dívej. Jako já nechápu, co dělá. Já mu nerozumím. Já mu přestávám, prosím. Hele, děkuju. Už tam bylo. Třeba se zbavit těch tanků totiž. Tak hádám děkuju, no. Mě neobklíčili a nezničili teď. Tak a jezero Sarpa. OK, to se vyplatilo. Jezero Sarpa mám v 8. kole, takže mám 2 kola na to, aby on tady bouchl. Ta Volha je zatraceně daleko, ale hádám, že nějak těma tankama tam probulíkuju se. Super. A ještě... To je co? To je rearguard? Rearguard. Bych to nechal tak, jak to je. Tak, vy jste tady v čoudu. Jo, a tohle ještě musím fáčku udělat. Furt nic. Jej. Tady to šlo. A tady taky, ne? To 20 prestiže, ale Suppressive Fire za 1. Bombastický. Jej, mám kalač. A můžu opravit... Kdybych teda měl body, tak bych mohl opravit tenhle most. Tohle všechno zmizí příští kolo. Aha. Asi jo. On byl docela dobrý ten příjezd tomu Stalingradu z jihu. Ten byl sympatický, ale nevím, celkově za to... Tuším trochu průšvih tady teďka. K mému překvapení ne. Krasná sloboda. Tam bylo co? Středná co? Za to Volhou. Cože to tam je za vesnici, nebo co? Aktuba. Tebe potřebuji zabít. Abys mi tady nedělal zbytečnou neplechu. A je teoreticky... Aha, oni tady pořád stojí, nějaká jednotka. Jej, damane. To může být problém. Jo, na takhle totiž může přejít jenom pěchota. Aspoň tu Kremenskaju. Sice zastrá ty kuličky, ale... Tady mi hrozí ztráta jednotek. Tady já čekám. Jo, tohle by mohl být problém. Do prčic. Nevadí. Vadí. Já jsem doufal tajně, že to zazásobím. Nevadí. Ještě jednou. Jo, vlastně, počkej, já jsem mohl... Týhle jsem tam mohl poslat. No nevadí. To byla moje hloupost. To vyšlo. Takrát ta Volha teda. Oh, uh-oh. Jsem přišel o tu prestiž. A ještě o jednotku. A o další tanky. Skvělý. A tak vzhledem k tomu, že jsem stejně rozhodnutý, to budu hrát celý znova, tak je to v podstatě aj jedno asi, ale... Jak jsme ve městě, tak třeba to bude lepší. Jo, co jsem čekal. Tyhle jsou v čoudu. No, to si nevyberu moc. Než bych udělal... To bych měl pokrytý. Nevím, co tady vymýšlám ještě. Akorát k té volze se dostanu docela blbě. Nehledě na to, že vlastně krom toho, že to budu hrát znova, tak já jsem to ani nedal, že jo. Jo, ty jsem ho dobil, no. Ťukání za bod zní skvěle. Vážně? To je tak pro zajímavost, jo. Moc daleko jsem se nedostal. No dobrá. Tak jsem to, člověče, dal. Chtělo to pár pokusů, ale přišel jsem na to, jak to dát. Začátek není vůbec ničím zajímavý, protože jsem udělal v podstatě úplně to stejný, jako co jste viděli. Jediný co, tak jsem dokoupil tady kuličky, další kulička motorizované pěchotě, i tady dokonce Rumunům jsem nakoupil nějakou tu. Koupil jsem jim protitankový zbraně, paky jsem jim dal. Tady jsem dal taky jeden pak, tady jsem doplnil ještě tankům kuličky a šel jsem na to. A co bylo hned na začátek důležitý, když budu mluvit o nějaké té své taktice, jo? Tak bylo důležitý v prvé řadě... Počkejte, já se nemůžu tady hýbat. Já se nemůžu hýbat. No, tak já se musím hýbat jenom... Co to je za blbost? To normálně fungovalo? Dobře. Chtěl jsem se dostat sem a ideálně... A toto funguje? Toto taky nefunguje. Tak to je... To je nějaký celý čudný, protože... V normálních okolností bych se měl být schopen mají takhle hýbat, ani toto nejede. No tak tomu nerozumím, ale dobrá. Jo, tak důležitý bylo se dostat sem. A kdyby normálně Bůh dal, nebo respektive vývojáři Unity of Command 2, tak se dostat někam sem, abych odzásobil všechno to, co tady je. Tady teda jsou zásoby ještě taky, nebo odkud jakoby je zásobování, protože jo, přes Volhu to tady rvali Sověti, ale důležitý bylo odzásobit celý tady tohle, buď minimálně tady nebo tady, ideálně někde už tady, aby se odzásobilo zároveň s tím i všechno tady v okolí. Tudíž nerozumím tomu, proč nemůžu jít jako s klávesovými zkratkama, ale dobrá. Takže jsem tam poslal tanky a zároveň s tím tady útočili i Rumuni. Tady jsme objevili v Bušinovce jednotky, jo, a úplně stejně jsem se rozhodl, že vlastně všechny ty moje tanky z té Panzer 4 divizi půjdou nahoru, hned na sever a žádné tam drbání okolo toho jezera. Tady jsem to zkusil jít jinudy, a to konkrétně jakoby dvěma směry, jednak tady přes ten most a jednak na sever přes Sirotinskaju, nebo útokem na Sirotinskaju. Tady jsem věděl, že ty jednotky budou ustupovat, tak jsem do nich jenom tak jako ťukal. Tady tihle tam zůstávali a pomaličku se probojoval k té Sirotinská je. Tady mě hezky přišli do cesty, tak jsem je killnul, aniž bych to nějak jako plánoval. Přiznám se, že ten zásadní nedostatek možnosti u 6. armády Paulusovi postavit pontonové mosty byl docela zásadní. A tady potom ještě taková věcička, tady jsem narval své dvě jednotky a postavil jsem tady, jak jste viděli, už sami dva pontonové mosty, abych se mohl dostat přes tu řeku snáz. A měl jsem nějaký zbývající bodíky, takže jsem ťukal. Tady jsem zabombardoval. A to bylo všechno. Ze strany Sovětů, teď jsem to nezapomněl přesunout nebo přepnout. Jasně, tohle jsem však vůbec neviděl, tady toto, no ty jednotky, které se ukazují u mě, jsem viděl samozřejmě, ale... Zbytek ani zase tak ne. Ty dva pontonové mosty jsem postavil z toho důvodu, že kdyby mi jeden obsadil, tak abych měl pro jistotu druhý k dispozici. Jo, oni jsou dokonce i takhle vysoko ty jednotky, zajímavé, zajímavé. To je zajímavý, protože nic z toho, co teďka momentálně vidíte, až to zakopání jsem viděl. Jasně. Jasně. A nastavil nějaký no retreat, jak bylo k vidění. No, já jsem zareagoval jednoduše, já jsem tam těma tankama vletěl, až tam, přesně tam, kam jsem chtěl. Zároveň s tím jsem poslal svoje tanky dál, protože jsem věděl, že teď už jsem je zablokoval, protože když se na to podíváte momentálně, nechápu, proč to nejede, ale dobře. Když se podíváte na nepřátelské zásobování, tohle je v čoudu, tohle je v čoudu, tohle je celý v čoudu, tím pádem je i tohle celý v čoudu, tady sice ty zásoby jako otravujou, ale tady všechny tyhle jednotky jsou taky v čoudu, tudíž výhra jak svině pro mě. No a tady jsem začal likvidovat v podstatě ty všechny jednotky, které se tady objevily. Hezký ťuknutí za dvě supply. Přece jenom byli to zkušení velice veteránští gardisti, tak proč ne? Sirotinská, což neumím pořád vyslovit, byla právě teď dobyta. Za 50 prestiže. Akorát problém byl v tom, že v té Sironické jsem tak nějakým způsobem byl jakoby hodně snadno obklíčitelný, protože žádný ty jednotky, které tam vidíte, jsem nemohl s nima pohnout. Tak, abych je přiblížil blíž. A tohle bylo hezký. Vzal jsem vězně. A další Rumuny už jsem stáhl směrem k mým jednotkám tady na jihu. A posunul jsem velitelství, abych mohl případně, to ještě řeknu, a posunul jsem tady tohle velitelství, abych měl blíž dispozici, tady to velitelství, co je po to jednotku, abych měl blíž dispozici třeba tuhle jednotku, protože ta, jo, protože, jo, vlastně teď je to z pohledu Sovětu, tak je to opačně, protože tyhle dvě byly odzásobený, protože já tady ještě nemám dostatek nákladáků. Ale teďka bude problém tady, u tohohle města, protože bylo snadno obklíčitelné a bohužel Sověti zuřivě se na mě vrhli. Což vidíte teď sami, sice si killnul tu jednotku, ale on jich má dostatek na to, aby mě zabil dvě kuličky a vyhnal mě a dobil tu Sironickaju zpátky. A za další ještě potřebuji říct to, že Rumuni mají tu vtipnou výhodu, že půjdou doleva, protože tam jsem rozjel takový geniální nádor, to znamená plán, jak získat aspoň něco z těch zásobovacích jakoby bonusů a přitom nemám možnost se vylodit. Tady jsem zazásobil, vyletěl jsem na Southern Approaches, tady jsem zahnal velitelství a zároveň málem zničil tanky, tak jsem je zničil naprosto. Trochu jsem se bál, aby tam ty zakopané jednotky mi nešly nějak na velitelství nebo tak, ale on naštěstí to ignoroval. Tady se snažím dobít teďka, nebo minimálně vletět na tu Sironickaju zpátky. Čistím to tam od těch jednotek nepřátelských, spawnul jsem ty tanky. Killnul jsem ty gardisty, tady některé jednotky mi nebyly zásobeny. Zaťukal jsem a mám pocit, že ještě to nedám, teď si přesně nejsem jistý. Tady krásný kill, díky čemu jsem ty tanky zlikvidoval, oni klesli, no respektive získali zkušenost na veterány, klesli na veterány, ano. Tady nějaké bodíky využívám zbývající, to znamená ťukám, posunul jsem je a nakonec ještě tu Sironickaju jsem ještě nedobil, protože jsem neměl tak úplně ideální situaci, tak jsem se rozhodl počkat. AIčko je tady odzásobený, tudíž naprosto v pohodě z mé strany. On už to stavuje, protože si uvědomuje. Především si všimněte tam, tady tyhle zásoby byly docela vtipný, protože tam hodil docela na random. Zakopal se na několika místech, tady doplňuje kuličky, tak to je ještě vtipnější. To vůbec vlastně v podstatě nic neznamená pro mě a teďka sem natahu já. Ale chci říct důležitou věc. Tihle Rumuni, jak už jsem říkal, jdou na ten Kalach, protože tahle jednotka tady je z toho důvodu, aby se mohla vylodit někde tady. Na tomhle no. Kde jsou hexy? No já bych chtěl háčko, ale háčko tady nevidím a když ho dávám, tak se nic neděje. No ale tahle jednotka se může vylodit na tomhle hexu, díky čemuž může napadnout Kalach. A ta jednotka v Kalachu už bude odzásobená tak, že nebude představovat naprosto žádnou hrozbu. Tihle Rumuni tam vletí případně, kdyby jako bylo potřeba. A teď je důležité tohle zásobování, na které nemůžu kliknout, ale teď už jsem se vylodil. Já jsem mu to sebral těma svýma svou motorizovanou. Zazásobil jsem ty tanky, díky čemu jsem ušetřil to vzdušné zásobování od Luftwaffe. Dodělávám tanky, elitní pěchota, super, nemůžu se dočkat, až o to ve Stalingradu přijdu. A teď útočím do Sirotinskaje. No, tohle mě trochu naštvalo, ale zase dostali elitní rank. Tam byl Rikon, průzkum. A tady jsem to risknul tou svou trojkuličkovou jednotkou zaútočit. Přidal jsem tam zásobování, Rumuni se posunuli a jdu konečně dobít ten Victory Point. Který získávám. Zase tou stejnou jednotkou, která už tam byla předtím. ale tentokrát už nebudou vyhnání. Tuhle jednotku jsem zazásobil, protože dostali rekt, respektive nedostali zásoby. Tady jsem se trochu bál o ty svoje zásoby, proto jsem tam posílal jednotku, tady jsem přišel další kuličku, protože fuck off mi ta hra řekla. Hezký kill na tancích. Tady taky jsem už stáhl ty tanky z té křižovatky, protože jsem si říkal, že už je prakticky nepotřebuju. Tam jsem zlikvidoval jednu jednotku a začal jsem si uvědomovat, že vlastně ty motorizované jednotky, to znamená tahle infanterie divize, třetí, tahle 60, tyhle tanky úplně tak ne, ale třeba tyhle tanky a to je vlastně všechno bych měl, vzhledem k tomu, že tohle všechno bude teďka průchozí a mě k dispozici, tak bych měl normálně takhle, protože tady je opravitelný most, tady je opravitelný most. Normálně všechny mobilní divize, které jsem tady měl k dispozici, jsem se rozhodl přesunout směrem ke Stalingradu, abych je využil, že jo, protože oni se věděli, že jsem v půlce teprve, tak se tam bez problémů dostanu. On provedl protiútok. Aspoň jako se vysunul těma tankama a tady vyměnil jednotky. Naštěstí si nezabral zpátky tu železniční křižovatku, což mě maximálně vyhovovalo. Nastavil všem jednotkám zákaz ústupu. Doplňuje nějaký kuličky, který taky nikoho netrápí v tuto chvíli. Zrušil zásobování a tradá. Já tady útočím na Kalach, protože teďka je přesně ta chvíle, kdy to mám chytnout a držet. Rumuni se posunují do Legovskaje, která bohužel teda nebyla vyčištěná. Opravuji most. Tady likviduju tu obklíčenou jednotku, teda aspoň doufám. Jo, tohle mě naštvalo, no. Jsem si myslel, jak jsem na něho vyzrál a on mi ještě killnul jednu kuličku u té zkušené jednotky. Tak, tady je to vyčištěno už úplně a jediný, co je důležitý, je dobít Kremenskaju. Tanky frčí směrem na Stalingrad. Úplně jinudy, než bylo plánováno, že jo, samozřejmě na začátku. No a tady vyčišťovací akce. Tak tady jsem plánoval jakoby vzít ty zásoby. Ne, vlastně vím, že v jednu chvíli jsem je nemohl vzít. Taky jsem vzal tyhle zásoby, díky čemuž jsem jednak zjistil, to byly tady ještě někde byli vězni, že tady je spousta jednotek ve Stalingradu, to žádné překvapení, ale především jsem odzásobil celou tu oblast kolem jezera Sarpa. Což bylo důležité. Vlastně to jsem úplně to stejný udělal i, že jo, když jsem to hrál poprvé, což jste viděli před chvílí. Taky jsem tak trochu doufal, že Rumuni dostanou zkušenosti. Tady tímhle útočením. Hezký kill. A jdeme na sovětské kolo. Tam se vyřítili proti mě nějací nováčci. On to tam stahuje, tady dal zásobování, zakopává se, nic, co by mě trápilo, protože tam vůbec nejdu. Dobývám Logovský, tím pádem opravuju železniční most, tím pádem mi potečou zásoby po železnici. Jo, Marinovská, tady jsem chtěl ty zásoby vzít a já jsem k ním nemohl dojet. To je ono, tady se mi to stalo, jo. Tak to jsem se spletl. Protože tam v tom Kalachu byly jednotky, které byly už hodně odzásobený. Tam jsem přešel dokonce řeku, abych mu sebral ty zásoby. Trochu jsem se od ty jednotky bál, protože oni, že samozřejmě taky nemají šanci se zazásobit. Tam jsem je stáhl, aby se pro jistotu zkusili zazásobit blízko. A už se řítím k tomu Victory Pointu Southern Approaches. Doplnil jsem zásoby, zničil jsem je a zabral jsem to. Tím pádem motorizovaná může letět nahoru, protože jsem věděl, že u toho jezera budu to řešit jenom pěchotou. Tady byly první letecké zásoby použité. A to je všechno. On tam přisunul zpátky tu jednotku, tady si postavil další zásobování. Tady zazásobil jednotku a to je vše. Jiřa příští kolo musí dobít Kremenskaju. To znamená, vzhledem k tomu, že oni teďka nemají zásoby, tak já jsem jenom prostě do nich ťukal, aby se jim neobnovaly kuličky. Jo, tak nakonec jsem zaútočil. Oni ustoupili, je to moje. Tady veterán, což je super. A říkal jsem si, že mu seberu ještě tam ty zásoby. Tady jsem konečně to zabral tou motorizovanou, všechny ty zásoby, abych si je doplnil sám. Propojil jsem železnici, díky čemuž mi to teče po železnici až... Když se podíváte... Jo, to je nepřítel tady. Tady se podíváte... Fakt nechápu, proč ty zkratky nefungují. Tak když se podíváte, tak mi to krásně tady celý zásoby, protože železnica. Bomba. K jezeru se blížím, protože tady jsou jednotky od sice velice zkušené, velice kvalitní, ale bez zásob. Tady bohužel kulička fuč. I u Rumunů. Jedny letecké, jedny od velitelství. A už se řítím na Volhu. Ten nálet byl velice sympatický. On samozřejmě se mi to snaží zničit. Ale už jsem neměl jak ten nálet využít. Jezero Sarpa je volný, tak jej dobývám. Přesně v tomhle kole jsem ho měl dobít. Likviduju ty tanky, které mě tady otravovaly. Ti jsou od zásobení, tak je stahuju. A řítím se směrem na Volhu. Trochu jsem se bál, co na té Volze potkám. Ale malý spoiler, k mému štěstí jsem tam nepotkal, ale vůbec nic. Což je vlastně teďka vidět, když se to přepne za ty Rusy, že tam vlastně už Sověti nic nemají, což mě potěšilo, protože jsem si říkal, ty brďo, co když tam bude něco, co neprorazím jen tak. Docela super slá jednotka. Tady to jsem s tím už ani úplně hýbat nemusel, tady jsem se vylodil znova. Zazásobil jsem jednotku, protože tady ta už moje je hodně ozásobená a směřoval jsem to všechno na ty jeho zásoby. Všimněte si, Volha je prázdná. A tady on už jako Sovět nemá moc co vymýšlet. Leda tady vončel kupředu, ale to mě fakt netrápilo. No a poslední kolo, přítím se tou svou jednotkou, abych si to zazásobil jeho zásobama, vyčistím tam ty nepřátele a zjistím, že Volha je prázdná. Poslal jsem tam nějaké jednotky pro jistotu, abych když tak to měl pokrytý. A především to budu čistit tady dole. Když jsem si říkal, hele, tady ty jednotky jsou docela jako, mají že, specialisty a tak dále, tak by bylo asi vhodné je vyčistit. Už jsem ve Stalingradu, heč. Jo, že jsem tady killnul tady toto, protože mě to zavazelo. Doplnil jsem kuličku. Tady s těma jednotkama už jsem v podstatě ani hýbat nemusel. Zásoby a to je šluz. Jo, ještě jsem měl tady dokonce tenhle nálet. Tak jsem ho využil. No a Rusák už neudělal nic jiného, než že tady dal zásoby, tady je zvedl a to bylo všechno. Jo, to je dokonce úplně všechno. Takže vítězství, ale jak říkám, bylo to docela tvrdý, bylo to náročný, nebylo to na první pokus, no tak ten jste viděli, ale ani na ten druhý, jako musel jsem ještě se docela posnažit. Získal jsem za to 370 bodů, ztratil jsem jenom 6 kulíček a jdeme na další konferenci. Mám 145 prestiže. Jo, během toho... Jo, myslím za to jezero, za to dobytí jezera Sarpa jsem dostal nákladák navíc. A tady, co se týče Prusku mám. A vím, já jsem jenom jako chtěl ho prodat. Instinkt je prostě silnější než logika. A já si myslím, že... Co za 40 prestiže nálet, ty brďo? Tak jo, koupím to a uvidíme, co se stane. I když, tak mě napadá... Ten pontonový most je tady, no, že bych udělal ťuk. Jo, a taky během toho hraní jsem vylepšil, co se týká 6. armády, tak myslím jsem měl, u logistiky jsem dostal bonus, nebo přesně řečeno jsem vyleveloval, takže jsem si mohl dát emergency supply na maximum, to znamená už to jenom za dva body. A u čtvrté tankové bylo ťukání za jedno. Jo, to znamená, že jsem dostal, myslím, toto. Nerad bych kecal, ale mám pocit, že jo. No přemýšlím, přiznám se, jestli mám... A teďka budu bojovat ve Stalingradu, tak zase... Budou mi k něčemu pontonový mosty v tuto chvíli. Bude to všechno šíleně drahý, no. Třeba toto je super. Toto zase tak super není. Jo, tady bude asi Stalingrad a tady budou jasně hory. Oversupply unit za 25, ale jo, to by se mohlo hodit u oversupply pro jistotu a u... Dáme to taky. Když tak zásoby navíc, proč ne, že jo? A co nás čeká příště? Novorossijsk. 8 kolenom. No, tak jo, a tady je Stalingrad na 10 kol a tady na 12 kol Grozny. Já předpokládám, že to bude toto, Stalingrad a toto. Je hezký, jak ta 6. armáda, 4. tanková jdou tak jako rovně, že? To po takové línce, jakože ťuk, směr Stalingrad, no dobře.